Já se vás taky vyspovídám, budete ke mně blíž. Pojďte ke mně. Tak, Kačeníko, ty chodíš do jaké třídy? Do 4. B. A ty, Kristýnko? Do 4. A. Takže jste obě čtvrťačky. Ačko, Bčko, Čert a Anděl. Jo, sedí to tak. V Ačku jsou větší zlobidla. V Bčku já bych řekla, že jde na opak možná. Je tady paní učitelka třídní z Bčka. Tak, holky, jak dlouho cvičíte, tancujete v Endlevén centru? Já bych jenom chtěla říct, že holky jsou z Endlevén centra. Jak? Tam je to čeká. Jo, 3 měsíce. Vy chodíte od začátku jenom takhle, nebo už jste předtím cvičili? 2 roky napovídá mamka. Ale se sestavu cvičíte 2 měsíce, je to tak. Tak jo, jak se jmenuje? Jmenuje se Do nebeče do pekla. Do nebeče do pekla, tak uvidíme, kam půjdeme. Můžete začít, holky, díky.